Ahoj děti, podíváme se na stranu 60. Je nadepsána zlomky výpočet části z celku. Dívám se na úvodní žlutý rámeček, co vidím. Polovina z bomboniery, třetina z bomboniery, tak na ty výpočty se tady podíváme na to video. Takže výpočet části z celku. Tak jdeme počítat. Z jakého celku? bomboniera obsahuje 6 bombónů, takže to je celek. A já z toho celku budu počítat nějakou část. Určitou část celku získáme tak, že celek rozdělíme na daný počet stejně velkých částí. Takže když chci polovinu, rozdělují na dvě stejně velké části a vidíme, že to jsou tři a my to můžeme i vypočítat. Těch šest dělíme dvěma poloviny, rovná se tři. Takže jedna polovina z této bomboniery rovná se tři bombony. Stejná bomboniera, jenže máme vypočítat jednu třetinu z bomboniery takže rozdělujeme na tři stejně velké části, vidíme, že jedna třetina to jsou dva bombóny a výpočtem 6 děleno třemi rovná se dvě. Jedna třetina z bomboniéry rovná se dva bombóny. Tak ještě závěrečný přehled. Měli jsme bomboněru, která obsahuje 6 bombónů, jednou jsme z ní počítali polovinu, rozdělili jsme dvěmi na dvě stejné části, 6 děleno dvěma rovná se 3, po druhé jsme získávali třetinu, takže 6 děleno třemi rovná se 2. Tak to by bylo, to si myslím, že jsme pochopili, tak se podíváme na první cvičení. Přečteme si zadání, vypočítejte, kolik bombonů tvoří části z bomboněry. Tak, tady mám, co, bomboněru a mám zjistit, kolik je jedna třetina těchto bombonů. Tak, jedna třetina, z bomboniery, no, ale to taky musím vědět, kolik tam je bombonů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak je jedna třetina z 12 bombonů. A tam bylo, že to musím rozdělit na stejně velké části, čili to jsou třetiny, takže 12 děleno rozdělit na, tř, na, třetina, na třetiny. Na stejně velké části to jsou 4, takže Jedna třetina, druhá třetina stejně velká počtem a tak, ano, jsou to čtyři bombony. Jedna třetina z dvanácti je rovná se čtyři. Tak, tady mám počítat jednu čtvrtinu z kolika? Z osmi. Takže osm děleno čtyřmi rovná se dvě. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, čtvrtina, ano, jsou to stejně velké díly, takže to jsou dva bombony. Zkusíme to C společně, jo? Takže, co máme počítat? Jednu pětinu, z kolika? Kdo to vypočítá rychleji? Spočítá deseti, že jo? Z deseti a teďka, jak to vypočítám? Takže teď deset dělím na pět částí, čili na pětiny, děleno pěti. Deset děleno pěti rovná se dvě. Tak to bychom měli vědět rychle. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá pětina a každé, každá z nich obsahuje dva bombóny. Řešení máme správně. No, takže jsme začali počítat. Výpočet jedné části z celku. Rozumíte tomu? Já si myslím, že to není zas tak moc těžké.